Tak jdem. Dobrý večer, vážení diváci. Dnes vás zdravíme z Boskovického skleníku, kde byl v úterý 17. srpna zahájen Festival španělské kulturiky. Vážení diváci, nacházíme... Můžete dělat teda ten chlup tady z toho mikrofonu? Můžete, jo. Tak, tam byl chlup, no. Asi největším oříškem bylo odstranění komína a před... asi největším... jsem zavřel oči. Klidu, znova. V pondělí 13. září se na Vyšší odborné škole domácím... Po vypjatém závěru, které provázelo... náhodného diváka na podnikové hokejové lize, jsme se zeptali, jak se mu dnešní zápasy líbí. No, bylo to dobrý, bylo to akční. Čekal jsem, že budou lítat klapy luftem a nelítali. A že by mohli mít ještě trochu teplejší párky, by mohli mít. A dávat víc hořčice. Jo, můžu? Aha. Dobrý večer, vážení diváci Boskovické televize, zdravíme vás. Ticho. A tam nebyl slyšet, ne? No, já nevím. Znovu kvůli farmu. Na pár otázek jsme se zeptali Jana Horgoš... Budeš se na něco teda ptát, nebo co? Žádná otázka položená nebude? Dobrý den. Na tebe jsou. Dobrý den. Paní Zovarová, rád bych se vás zeptal, kdy vlastně jste dostala ten nápad a jak pokračovala dál jeho realizace? Tak já to nesmím držet, že? Ne, nesmíte to držet a dívat se na mě. Dívat se na vás, dobře, no, ne na něho. Na dobře, ale on je tak jako celkem hezka, jako bych řekla. No, máme se prohodit? Tak ještě jednou. Tak ještě jednou, jo. No, chaj mál. Ještě jich se tě chtěla zeptat, jaký je podle tebe smysl pořádání tady této akce? Že se tady sejdou lidi, kteří se vlastně celý rok nevidí a pak vlastně ti, kteří pracují pro město, tak můžou tady vykonávat nějakou bohulibou činnost, a mohou udělat záběr do televize pro to, aby splnili na konec roku, aby splnili plán. No, tak přepadli na to dva chlapci z Boskovické televize. Takže vážení přátelé Boskovické televize, já vás vítám přímo z areálu Kina Panorama, kam nám přijela vzácná návštěva Zdeněk Troška. Tak já mám u mikrofonu dalšího člena poroty, je to Tomáš Znamenáček. Se jenom chci zeptat, jaké jsou tvoje dojmy z festiáku? No, krásný. Ještě něco, musíš to upřesnit. Upřesnit, no tak jako je to úplně nádherný, jako já jsem z toho úplně v prdeli, jako. To bude dobrý, děkuji. Tím, že jim pošleme 1000 kos, ale ne na to, aby si s něma mohli hrát, tak jako si s něma hrajete tady vy. Herci se nejdříve s kozami seznámili, poté si je povodili po Westernovém městečku. A mladý kozenky a mohli se vlastně postavit potom. On furt točí, abych... Nic, budu dělat jenom solidní reportáže. Maximálně. Receptář, ale nic většího. Jen do bacha na to, on si to pak sestříhá. Už to bereš? Už to bereš? Tak jdem. Vidíš to červený světlo, to jakože točí. Jak už točí, já teďka. Polož mi nějakou otázku. Já jsem chtěl myslet nějaký úvod, že začnem. Ale to kašli, jedem. Ubývá baterie. Baterie ubývá, síly ubývají. A nejď s tou kamerou tak nízko, ty mi točíš ruce teďka. Maria, jsme to mohli mít hotový. Jo, tak toč, počkej, to se stříhne. To se stříhne. Kde je? Já ho nevidím, jo, tady. Dobrý den, pane, jsme z televize, my se vás jdeme zeptat, jak se vám líbí festival. Z jaký jste televize? My jsme z Boskovické televize, mě určitě neznám, znáte. Neznám, nebudu, odmítám vypovídat, běž si někam. Pro Boskovickou televizi z letního kina Kristýna Sedláková. Ještě jednou, jsem byl blbě, sorry. Pro Boskovickou televizi z letního kina Kristýna Sedláková. Ne, z festivalu. Radši. Pro Boskovickou televizi z festivalu... Boskovice, ano. Z festivalu Boskovice. Pro Boskovickou televizi z festivalu Boskovice 2010 Kristýna Sedláková.
Pro Boskovickou televizi z festivalu Boskovice 2010 Kristýna Sedláková. Pro Českou televizi Kristýna Sedláková. Z oslav 60. výročí pedagogické školy v Boskovicích pro Boskovickou televizi Daniela Sedláková. Ze zápisu prvňáčku pro BTV Jaroslav Parma. Pro Boskovickou televizi Ludmila Dobrozemská. Pro Boskovickou televizi Milan Stria. Ze zámeckého skleníku z novoročního koncertu pro Boskovickou televizi Oldřich Kovář. Pro BTV Jan Fanta. Pro BTV Ondřej Štefaňák. Ty jsi mě kousl. Z koncertu Jarmily Šulákové a hudební skupiny Fleret pro Boskovickou televizi Jan Dračka. Pro BTV David Grénar. Za BTV říká Jaru Stop Kristýna Sedláková. Pro Boskovickou televizi ze sportbaru hokejka Martina Vašková. Ze srazu Velorexu v Boskovicích pro BTV Martina Vašková. Pro BTV Mirek Marouš, Jinde Nádvorník a Martina Vašková. Pro BTV Slečna Kiki.